30 let. Tak dlouho strávil Petr Pacas mezi svědky Jehovovy, než se rozhodl, že s touto náboženskou společností nechce mít nic společného. Jak těžké je odejít a ztratit všechny přátelé a mnohdy i blízké? A co to znamená žít jako svědek Jehovův? Petr Pacas přijal pozvání DVTV. Dobrý den. Dobrý den. Co znamená být svědkem Jehovovým? Pro každého člena to znamená něco jiného. Pro někoho je to naprosto naplňující způsob života. Pro někoho je to spousta odříkání, pro někoho je to záchrana z problémů. Co to bylo pro vás? Pro mě to bylo jediná věc, kterou jsem znal. Někdejší svědek Jehovův Lukáš Kluc popisoval svůj čas u svědků jako vymývání mozku. Těmito slovy byste to popsal? Ten moment, když tam člověk je, tak by to tak nepopsal nikdo, protože si to neuvědomuje. Ale samozřejmě potom zpětně, když se stane to, ten přerod, kdy si ta hlava dovolí se na to podívat z té jako perspektivy, tak ty znaky jsou tam úplně jasný, že ten způsob toho vyučování tam, jak je formovaný prostě myšlení toho člověka, tak se tomuhle určitě přirovnat dá. Vy jste nám při domlouvání rozhovoru řekl, že váš odchod od svědků Jehovových byl jako z filmu. Jaký to byl film? Jak vypadal? Byl to i romantický film. Byl to srdcervoucí film. Byl to upřímně nevím, jak bych to takhle jednoslovně popsal, ale lehký to nebylo, takhle bych to řekl. Pojďme postupně. Vy jste byl u svědků Jehovových od narození. Jak se k ním vaše rodiče dostali? Tak moji mámu oslovili, když byla těhotná, když čekala mě s mým tátou. Už měli jakoby starší sestru mou. Takže v době, kdy byla těhotná, tak ji oslovili ona. Jak už to, tak to jako většinou bývá, že ty lidi jsou v nějakých jako životních situacích, kdy na to slyší. Když je člověk v pohodě, když ho nic netrápí, tak když někdo přijde s nabídkou tohohle typu nebo chce zavíst hovor prostě na tyhle témata, když vám nic neschází v životě, tak na to neslyšíte. Ona byla asi v situaci, kdy na něco takového slyšela. Na ní tam velice udělalo dojem, že jí dávali odpovědi na otázky, na které třeba v kostele nebo takhle, protože byla vychovávaná jako klasický katolík, tak odpovědi nedostávala. A svědci tak zdánlivě ty odpovědi na to měli, to jí zaujalo hodně, takže se tomu začala věnovat tehdy. No, jak vypadalo vaše dětství? Jsou to hezké vzpomínky v té komunitě? Je tam, ta komunita je opravdu, jako drží pohromadě. A těch lidí kolem sebe má opravdu člověk fakt spoustu. Je to nezvyk pro člověka, co přitom oni nežijou jako izolovaně, že by nechodili prostě děcka do školy nebo lidi do práce. Ty lidi žijou jako normální životy, ale jsou podněcovaní k tomu, aby ty blízké vztahy si udržovali uvnitř té komunity, aby se vlastně posilovali v těch svých jako názorech a nebyli ovlivňovaní těma názorama toho okolí tolik. A tím pádem má člověk kolem sebe opravdu hodně, hodně dobrých přátel, protože jakoby všechny spojuje jedna jako stejná myšlenka a tím pádem je člověk opravdu jako může si jsem se v toho zamotal. Jsou to silná přátelství, pomáhají si ti lidé. Jako dovedu si představit, že ta komunita je silná, že to je vlastně to, co ty lidi pojí dohromady a proč třeba může být i těžké z té komunity odejít. Silná přátelství jste tam měl? Určitě jo, spousty. Je to právě to, že ty lidi spolu tráví ohromný jako množství času pohromadě a spojuje jakoby ta věc, která prostě všechno takhle nějak jako převyšuje, tak ty pouta jsou opravdu velmi silný. Jinak jako to dětství bylo ve většině ohledu, jako předpokládám, klasický, jo, právě skrz tu školu, všechno. Ale zároveň to, co ty svědky, nebo třeba děti těch svědků jakoby hodně odlišuje, že jsou často jako vystavovaný situacem, který jako normální běžný smrtelník nemusí řešit. Jako skrz třeba právě třeba různý svátky nebo různý zachovávání se v určitých situacích, které prostě pro vás by bylo, že jo, rozhodnu se v tomhle tak, jak chci, protože jak chci. Ale třeba právě ty děti, tak dejme tomu,
byla by nějaká vánoční besídka, to je takový jako klasický téma, který se jako často v tomhle z tom ohledu jako zmiňuje, tak většina lidí nebude mít problém prostě se těšit z té situace, jo? Ale ten svědek bude vevnitř mít obrovské jako výčitky, že je jako vedený k tomu, aby věřil tomu, že dejme tomu ty Vánoce nejsou jako správný, že Bible je odsuzuje. Takže jakoby nějaká třeba relativně nevinná věc, nebo že dostane prostě dort k narozeninám od někoho a místo toho, aby to dítě se mohlo radovat, tak vevnitř bude mít jako velký vnitřní konflikt, že tohle ale jako by nemůžu přijmout, to budu mít z toho špatný svědomí, bude to špatně vůči Bohu, bla, bla, bla. Takže je tam spousta takovýchhle třeba situací, kdy člověk je takhle konfrontován. Vystavován, takže hodně pravidel, hodně povinností, hodně omezení. S tím, že pro někoho určitě třeba velká část toho času, co ten svědek jakoby by měl trávit, tak je tím kázáním, což je jakoby nejvíc takový definující často pro ty svědky. A pro někoho to kázání je naprosto výborná činnost, cítí se přitom skvěle, může komunikovat s různýma prostě lidma a má pocit, že jim jako velice pomáhá. A je pravda, že mnohokrát jako jsou lidi v situaci, kdy jim tyhle ty myšlenky jakoby pomůžou. Ale zároveň jsou tam jako lidi, včetně třeba mě, kteří nikdy jsem naplno jakoby nedokázal se tomu jako na to nacítit, na tu církev, na tu víru. A tím pádem to kázání bylo neustále takový, že vím, že bych měl a snažím se věřit tomu, že tohle to mám dělat, ale zároveň jdu jakoby na sílu, že jdu jakoby přes sebe, že to necítím úplně. Takže když potom člověk právě ten čas musí trávit tímhle způsobem, že je podněcovaný, aby třeba chodil kázat a vnímá, že to vlastně tolik nechce, tak jsou to pořád takový vnitřní jakoby konflikty, který se stupňují. Trápilo vás to? Měl jste třeba i výčitky? Že jste se neodevzdal tomu naplno? Ten konflikt vytváří potom občas pocity viny? Jestli vás to trápilo? V době, kdy jste třeba byl mladší? Jasně, jako kdybych asi mohl si dát nějakou pilulku, která by způsobila, že to všechno chci dělat, tak bych si ji dal, protože bych měl jako život snažší. Protože vy vlastně jste vedený tomu, abyste, nebo vy věříte, že nějaký určitý jednání je Bůh schvaluje. A povede vás to potom, když se budete jednat tímhle způsobem, tak vás to povede potom k tomu jako věčnému životu, že bude mít to Boží schválení, a vy budete mít prostě od Boha to, ten check tam, ten checkmark. A vy potom, jelikož chcete tam mít ten checkmark, chcete tam mít tu fajfku, že jste jakoby v tom dobrým postavení vůči tomu Bohu, tak děláte ty věci, i když třeba necítíte, že je to vaše. Takže právě je tam potom spousta těch momentů, kdy si vlastně vyčítáte, že se vám líbí věci, které by se vám líbit neměly. Nebo že vás vlastně nebaví něco, co by vás bavit mělo. Vždyť se přece o tom mluví způsobem, že tohle by měl být vaše největší naplnění. Proč já jakoby necítím tu radost z toho? Tak má člověk potom určitě jako výčitky, no. Takže jo. Co mladí svědci Jehovovi nesmějí? Co musí dodržovat? Jaká pravidla ta základní tam panují? Tak určitě jako co se týče těch aktivit, všichni i mladší, i starší, tak jsou podněcovaní k tomu, aby se věnovali tomu kázání, aby se účastnili těch jako bohoslužeb, těch shromáždění. A v momentě, kdy se toho tolik třeba člověk neúčastní, tak je hnedka začne být vyvíjený jako docela silný jako nátlak na to, aby člověk se zařadil zpátky do toho proudu. Takže je tam jako podněcování k tomu, aby člověk trávil čas tímhle způsobem. A pak je tam spousta takových věcí, co vás asi jako napadnou samotný, jako že by se neměl člověk nějak opíjet, že by neměl žít nějakým nemravným nebo sexuálně promiskuitním prostě způsobem, že by neměl třeba vyhledávat tolik jako svoje koníčky, nebo že by neměl se tolik zaobírat o nějaký získání třeba nějakého většího vzdělání. To je velký téma tam, protože k čemu vám přece bude, že se naučíte, tady budete mít nějaký doktorát, tak k čemu vám to bude pro tady tohle tady to poslání Boží, pro tady tu službu. Takže spousta mladých lidí je tam, včetně jako mě, já jsem to jako, taky bych nejspíš byl v jiný životní situaci, teď kdybych třeba byl víc podněcovaný k tomu, abych se třeba věnoval věcem, které mě zajímají, nebo abych zkoumal cokoliv.
Tohle je tedy ten způsob a cesta, prostřednictvím které někteří lidé, kteří odešli, tak tohle je ten způsob, kterým mizí ta osobnost u toho člověka. Třeba právě Lukáš Kluc mluvil o tom, že ten čas strávený tam mu vzal osobnost, nějakou identitu, nějakou individualitu. Mm-hmm. Takhle jste to nevnímal? Zpětně nad tím uvažuji, jestli jako samozřejmě do jaký míry to, co vnímám, jako že je moje osobnost, mm-hmm. do jaký míry je to jako utvářeno tímhle vlivem, do jaký míry ne. Nevím přesně, jak to myslel on. Já si myslím, že všechno by bylo jako jinak, samozřejmě, když by člověk tímhle ovlivněný nebyl, takže těžko říct. Jak by to ale bylo. Každopádně sám sebe jste našel po tom odchodu. Hledáte. Stále hledáte. Ale asi myslím, jako to, vlastně to, co chápu asi teda, co jste chtěla říct, mm-hmm. že jako určitě je tam zase velký tlak na jako uniformitu v tom mm-hmm. smýšlení. Ty lidi jsou formovaný. Tam například je to takový jako vlastně takový inside joke. Jo? Tam spousta lidí se třeba živí uklízením, protože je to jakoby nenáročná práce, na kterou nepotřebujete vzdělání. Můžete si ji časově prostě rozvrhnout, jak potřebujete, takže máte právě spoustu času na to kázání. A, takže třeba velká spousta svědků vlastně nakonec třeba teď jako pracují, jako, že mají třeba uklízecí nějaký agentury, nebo že prostě uklízejí, protože tam je prostě, jsou jako formovaný tímhle směrem, že najděte si nějakou hodně jednoduchou práci, která vám umožní jako věnovat ten čas tomu kázání. Takže třeba to formování tam potom jako vypadá takhle, no.